Na tuhle tu tlačnou líku od Cold Steelu jsem se těšil hned, jak se objevila na trhu. Ona trošku mátla, ty fotky byly takový, trošku to vypadalo jako hračka, daný barvou, tou šampáň. Ale v skutečnosti to žádná hračka není, je to pořádně robustní, integrální tlačná líka. A ještě vyrobená z vynikající ocely. Já si nejsem jistý, jestli už ji někdy Cold Steel použil, je to ocel 52-100, která je podobná oceli 51-60, ale je taky ložisková ocel, ale měla by být ještě houževnatější a trvanlivější ostří by měla tvořit. Já jsem měl vždycky problém s tím, jestli ty čepele u těch tlačných dých u Cold Steel nejsou moc dlouhý, že se to tak jako špatně ovládá potom. A když to tak dělají, počkáme si na tu kratší, ta by mě vyhovovala asi víc, tak jak to vždycky dělali potom tu kratší verzi, tak to by byla asi akorát pro mě. Tohle mě přijde možná až moc dlouhý. Na druhou stranu, při té tloušťce a robustnosti to lze udržet. Ta rukojeť je překvapivě dobrá, řekl bych, že je skoro lepší než ty plastový. Tady si zapřete prsty ještě o tu hranu a drží to opravdu pevně. A při této tloušťce a těch výborných vlastnostech oceli 52-100 je to skvělý kousek. Pouzdro je standardní, ale nestandardní je klip. To je, tady píšou, že to je Ultiklip. To hodně silná pružina. Dá se jednoduše sundat. A tam se to... Zajímavý počin. Ale kovový klip na Cold Steelu to taky poměrně novinka. A určitě je krok správným směrem.